nemají téměř nic a není nikdo, kdo by jim přišel pomoci, kdežto bohatí mají všechno a všichni se jim snaží pomáhat. To je paradox, na který údajně upozornil Jean-Paul Marat. Je to paradox chudoby, kdy je vlastně hrozně těžké, pokud jste chudí, se z chudoby nějakým způsobem vybřednout, byť je to ve společnosti, která si zakládá na obhajobě lidských práv a má je zakotveny v ústavě poněkud nezvyklé a neočekávané. O chudobě se budeme bavit dneska s naším hostem, s Danielem Prokopem, sociologem ze společnosti Median a zároveň učitelem na Filozofické fakultě. Fakultě sociálních věd. Pardon, na mé alma mater, takže sociálních věd. Vy se zabýváte fenoménem chudoby z hlediska sociologa, to znamená, sledujete, jaký je stav společnosti, jaké má chudoba podoby, jak se projevuje, jaké jsou příčiny, jaké jsou důsledky. Jak vlastně je to s chudobou současné české společnosti? Tady byl podle mě v posledních nějakých 10 letech takový docela výrazný diskurs, že ta chudoba v podstatě neexistuje. Myslím si, že to je daný... A je to zajímavé, že vlastně celý ten diskurs může být daný nepochopením jednoho čísla, jednoho ukazatele. A to je ta míra příjmové chudoby, že tady máme 9% chudých a jsme v tom nejlepší v Evropě. Což jste se dočetl ve spoustě článků, ve spoustě jakoby vládních prohlášení, když byla pravicová vláda. Jedna strana na to měla založenou kampaň v roce 2013, že ta chudoba neexistuje. Tenhle ukazatel bohužel je dost pochybný. Já jako jsem proti němu i obecně si myslím, že by to Eurostat vůbec neměl uvádět, protože on ukazuje jenom, kolik lidí v té chudší polovině lidí se vlastně vybočuje tím, že mají ještě méně než ta chudší polovina, protože měří to, kolik lidí má menší příjem, než je 60% mediánového příjmu. Problém toho ukazatele tedy je, že vlastně neměří nějakou absolutní chudobu a není srovnatelný v těch zemích napříč Evropou. U nás je ta hranice, když jste označen za chudého, asi dvakrát níž než v zemích západní Evropy. Po přepočtu na paritu kupní síly, na stejné jakoby harmonizaci cen. Takže ten ukazatel těch 9%, když někdo uslyší 9% čtenáři, tak tomu jakoby nelze moc věřit, že to měří nějakou skutečnou chudobu. V roce 2012, myslím, Eurostat přepočítal tu míru chudoby, že udělal celou evropskou míru příjmové chudoby na 60% mediánových příjmů v Evropě, těch harmonizovaných na paritu kupní síly. A tam zjistil, že v tom evropském měřítku příjmově chudých v Čechách asi 30% lidí. Jo? Když to uděláme na příčce. To je výrazný rozdíl. To je velký rozdíl, protože jsme byli trošku podprůměrní v Evropě. A to ukazuje i tu pozici, že jsme prostě někde mezi tím západem, rozvinutějším a těma nejchudšíma zeměma, nově přistupujícíma na toho východního bloku bývalého, tak to ukazují i ty jiné ukazatele, jako je třeba ta materiální deprivace, která ukazuje, že... Určitý nedostatek. Jo, což je určitý nedostatek, definuje se nějaký 9 položek, což by měl člověk v nějaké rozumné společnosti na ně dosáhnout a měří se nějaký standard rozumné společnosti a měří se, kolik lidí na něj nedosáhne. A v tomhle my jsme někde uprostřed prostě Evropy a jsme třeba specifický v tom, že hodně poměrně velké procento domácností si nemůže dovolit hradit nějaké nenadále výdaje. Jo? 40% lidí si nemůže dovolit hradit nenadále výdaje 9 až 10 tisíc korun. Což je vlastně velice málo, protože když se takovým lidem pokazí pračka nebo lednička. Je to málo peněz a hodně domácností. Přesně. Oni vlastně si nemohou dovolit nahradit ty jednoduše, to znamená, že oni musí řešit nějaké alternativní řešení půjčky. Tak přesně tak, je to jedno podle mě z těch důvodů, proč v Čechách je poměrně jako hodně domácností zadlužených. My máme relativně málo, malý objem těch dluhů domácností vůči třeba HDP, ale máme relativně minimálně průměrný v Evropě objem těch dluhů vůči tomu, co ty domácnosti mají za finanční aktiva. A ukazují taky výzkumy, že hodně často u nás dluží chudší domácnosti. Jo. To ukázal třeba výzkum v sociálně vyloučených oblastech a ohrožených oblastech v roce 2011, že v tom jakoby hrajeme prim, že u nás ti chudí jsou hodně často zadlužení. Jo. A netýká se to jenom Romů, protože ten výzkum byl majoritně mezi Romy, ale i těch neromů, kteří bydlí v těch chudších oblastech, tak se ukázalo, že jsou častěji zadlužení než podobná skupina lidí třeba v dalších zemích, na Balkáně a podobně.
Takže máte pravdu, velká část lidí si nemůže dovolit nenadále výdaje, což samozřejmě dělá problémy, když přijde nějaká nenadála splátka za teplo nebo za... A přitom jsou to často prostě celá banální situace, že? Prostě, které se mohou stát to skutečně kdykoliv. A tak je to asi jeden z problémů, proč jakoby hodně velký dopad na ekonomiku těch domácností a i na jako důvěru demokracii a podobně měly to nastavení exekucí, protože hodně často ty exekuce právě vyháněly tu částku, která se měla platit z nějakých jako banálních dluhů do úrovně, kdy už to je nad hranicí toho, že ta domácnost si to může v nějaké brzké budoucnosti dovolit splatit. A vlastně vytvářely z bagatelních dluhů věci, které poškozovaly jako dlouhodobě ty domácnosti. V podstatě jako stav dluhového otroctví, že jo, často. No. Kdy vlastně ten daný člověk nebo ta rodina nemá šanci vlastně za svými vlastními prostředky vybřednout. Tak přesně, ať už je jakoby třeba ne úplně racionálně uvažující, nebo nemá takovou tu finanční gramotnost velkou, tak to vybíjí dalšími dluhy, což byl hodně problém, který se možná zlepšuje teďka, ale byl málo řešený. Takže ta nemožnost dovolit si hradit ty nečekané výdaje u 40% domácností samozřejmě ovlivňuje jejich ekonomiku. Ty lidi žijou v nějaké hrozbě zadlužení poměrně jako neustále a nemůžou si dovolit nějaké finanční strategie. Jo. Jedna z definic střední třídy je, že si můžete dovolit nějaké finanční strategie, co budu dělat za 5 let, do čeho investuju a podobně. A my máme prostě 40% lidí, kteří si to nemůžou dovolit. Že žijí ze dne na den, svým způsobem, z měsíce na měsíc. V podstatě žijí z měsíce na měsíc, jakoby často pracují, protože máme relativně malou nezaměstnanost, ale žijí jakoby na dohled té chudobě. Možná, nevím, jestli bych ji označil za, že to je nějaká bída extrémní, to asi ne, ale žijí jakoby na dohled té chudobě. Zajímavé je také podívat se na to, jaké jsou vazby chudoby v české společnosti, protože je tam, podle toho, co vlastně zjišťujete, tak je tam evidentní vazba třeba na vzdělání. Jo, jak je to vlastně se vzděláním a chudobou? Když se koukneme jako napříč Evropou, tak u nás je větší vazba mezi chudobou a vzděláním, než je průměr v Evropě. Jo, že... A dost výrazně, myslím, že? Bylo to dost výrazně, ono se to redukuje tím, jakoby... Do toho vysokoškolského vzdělání jde čím dál tím víc lidí, tak se to asi bude redukovat částečně ten vliv na omezení té chudoby, ale pořád třeba před rokem, před 2 lety byl dosažení vysokoškolského vzdělání nebo i maturity v Čechách výrazně snižovalo tu šanci, že budu chudý, než je průměr v Evropě. Což je na jednu stranu dobře, že vlastně tím vzděláním můžu překonat tu chudobu. Na druhou stranu, prostě, proč vy se zabýváte vzděláváním, tak obavíme, že v Čechách to vzdělání je závislé dost silně na sociálním statusu, z kterého ten člověk pochází. Takže vlastně je kruh. Takže se ten kruh je jako určitá riziko, že se ten kruh uzavírá a že to omezuje sociální mobilitu, protože ty děti z těch chudších rodin často dosáhnou na ty nejhorší typy vzdělání. A když to vzdělání potom jakoby předurčuje to, kde oni budou ve společnosti, tak se reprodukuje ta nerovnost v čase. Jasně. A pokud bychom to trošku hyperbolizovali, bychom mohli říct, že to vede k vytvoření nějakého kastovního systému, kde tedy ty jednotlivé třídy nebo vrstvy společnosti se budou uzavírat sami v sobě, tak. Protože, jak jste říkal, neexistuje silnější sociální mobilita. Tak, riziko toho uzavírání tam existuje a to, že budou prostě ty děti z těch nejchudších rodin, že uvíznou v chudobě těch rodičů. To riziko to existuje podle mě a je ještě navíc v Čechách si myslím posíleno tím, že my ve srovnání se zeměmi stejné podobné velikosti a podobné jako vyspělosti ekonomické máme relativně velké rozdíly v té chudobě v regionech. Jo. Když srovnáme třeba severozápad region, kde je ta chudoba častá a Prahu, tak ta materiální deprivace je na tom severozápadě 3x i víckrát častější než v těch bohatých regionech. Ve státech, které jsou podobně velké, podobně vyspělé, takové zásadní rozdíly často nejsou. Takže když vás redukuje to sociální zázemí těch rodičů a navíc ta geografická mobilita, že je těžké v tom regionu, jakoby je těžší uniknout té chudobě, tak to možná vede k prostě nějakému jakoby rozdělování těch společnosti v čase, že se uzavírají skupiny lidí, kteří jakoby jsou odkázáni k té chudobě a naopak lidi, kterým to vlastně nehrozí. Jako jsem třeba já, který se narodil ve nějaké jakoby v podstatě střední třídě v Praze. Jako, no. Jasně, ačkoliv tam to riziko daleko menší. Ale přitom je to riziko menší. Yeah. To je vlastně to, co říkáte, vede k tomu zamyslet se, že vlastně v těch regionech, kde je nejvyšší
míra chudoby je zároveň často, aspoň pokud vím ze statistik, nejnižší míra vzdělání. Že jo? Prostě, takže přesně, vlastně ty jednotlivý faktory se ještě navíc spojují dohromady. Oni se spojují dohromady a že ty lidi odcházejí do Prahy, často v té Praze zůstávají. Což je zase můj případ třeba. No, takže tímhle tím se ta chudoba jako konzervuje v určitých částech republiky a v určitých skupinách obyvatel, nebo to riziko té chudoby. A myslím si, že jakoby vyrovnávání životní úrovně mezi těmi regiony je jedna věc, na kterou by se třeba vlády měly zaměřit na řešení vlastně celkového ekonomického rozvoje těch strukturálně zaostalých regionů, protože všechny ty politiky typu sociální bydlení a podpora předškolního vzdělávání jsou jakoby zásadní, ale omezit celá zásadní, ale k omezení toho sociálního vyloučení musí vést taky omezení té strukturální zaostalosti toho regionu celkově. Jako no. Což vlastně souvisí s určitou redistribucí toho bohatství, kterou země má, protože jak jste řekl, vlastně míra našeho dluhu, toho individuálního vůči HDP je relativně malá, což znamená, že vlastně ta společnost je relativně bohatá na to, aby mohla že jo, prostě si takovou politiku dovolit. To si docela domnívám. To je... Myslím podporu v těch oblastech, které jsou nejvíce deprivované. To máte asi pravdu. My obecně máme že jo, v Evropě poměrně malý poměr mezi příjmy nebo mezi mzdami a celkovým výkonem ekonomiky. Jakože relativně menší část jde těm zaměstnancům za jejich práci. Takže určitě nějaký prostor tady je. Možná je i prostor na lepší využívání těch dotačních titulů. Bohužel, že jo, zrovna na tom severozápadě jsou ty evropské jako dotace občas symbolem nějakého jako nepříliš efektivního využití. No. Je tady jedna minimálně velmi výrazná soudní kauza, že, no. Které jde právě o korupci v oblasti zneužívání fondů. Jistě, vysledoval jste ještě nějaké, ne, takhle se zeptám, ty kořeny toho mohou spočívat, domnívám se, v určitém jako, jaké míře kulturního elitářství v té společnosti. Dá se, vlastně, když to porovnáme třeba minimálně s těma skandinávskýma zeměma, který jsou tak mnohem více jednají pro sociálně. Jo. Je tam patrný nějaký další rozdíl? Dá se to nějak jako ještě prokázat třeba na číslech? Tak ty skandinávské země jsou specifické tím, že třeba i oproti Americe mají relativně vysokou sociální mobilitu, že to, že se narodí v pětině nejchudších domácností, vás nedeterminuje k tomu, že v ní skončíte natolik silně, jako třeba v Americe. Vy jste zmínil to kulturní elitářství. Já si myslím, že právě to, jak se ta chudoba nebo ty rizika uzavírají do různých skupin lidí, do různých regionů, tak v minulosti vedlo k tomu, že v podstatě člověk z Prahy, z nějaké střední třídy, s tím nemá osobní zkušenost. A jelikož ta chudoba je dost často skrytá v Čechách, není nějaká extrémní, ale je to prostě taková jako neustálá frustrace a riziko, které jako číhá za vaším zády. Jste na hraně, ano. Tak vedlo k tomu, že se často považovaly ty stížnosti jako za neopodstatněné. No. Což byla škoda, že se rozdělil ten dialog jako na vznikl nějaký mýtu, že jsme stěžovační národ, což je naprosto třeba nesmysl, protože když srovnáte, když si uděláte graf objektivní a subjektivní chudoby, tak vidíte, že Česko, počet těch lidí, kteří se na tu chudobu stěžují, odpovídá tomu, kolik jí objektivně trpí. Jo, nejsme nějak extrémní národ v tom stěžování. Takže my si o sobě udržujeme nějaké mýty, jak jsme stěžovační národ, jsme rovnostářští moc. A ani jedna z těch věcí jako není pravda, podle dat. Možná té neviditelnosti té chudoby se týká ten problém, že ona občas v Čechách je koncentrovaná do fenoménů, které nejsou úplně vidět. Já zmíním jeden a to je ten, že když se koukneme na to, jaká byla struktura inflace v 10 letech, třeba od roku 2003 až 13, nebo 4 až 14, tak u nás hodně stoupaly takzvané mandatorní náklady domácností, to znamená potraviny, bydlení a náklady na zdraví. Což tvoří často i většinu nákladů těch chudých domácností a menšinu těch bohatých domácností. A ve chvíli, kdy ta inflace, kdy stoupají tyhle ty ceny a naopak klesají nebo stagnují ceny věcí, jako je cestování a ty další jako nepovinné věci, tak se vlastně zvětšují ty nerovnosti, aniž by to bylo vidět v těch příjmech. Rozumím. No. To bylo velice zajímavé povídání o tom, jaké příčiny a důsledky může mít chudoba ve společnosti. Doufejme, že čeští politikové
si vezmou po naučení a začnou se problémem chudoby skutečně zabývat. Děkujeme za pozornost a těšíme se u dalších rozhovorů Britských listů.